Vladimír Putin, na jehož další kroky jsou teď upřeny zraky celého světa, byl na oficiální návštěvě v České republice před 16 lety. Na Pražském hradě tehdy seděl Václav Klaus, v čele poslanecké sněmovny Lubomír Zaorálek a na ministerstvu zahraničí Cyril Svoboda. My jsme se jich ptali, jak na ně Putin při osobních setkáních působil. Do Prahy přijel Vladimír Putin z kraje března v roce 2006. Nejprve ho na Pražském hradě přivítal tehdejší prezident republiky Václav Klaus. Se spoustou světových politiků jsem se znal do té míry, že se ptali, co synové a co manželka. A já se ptal jich. To by Putina nikdy v životě nenapadlo. Ten prostě byl totálně soustředěný. Je to člověk, který je nesmírně těžce čitelný, záměrně pochopitelně. Je to člověk, který nenechává vůbec nahlédnout dovnitř, za zákulisí. Chová se stejně na veřejnosti, stejně jako se zavřenými dveřmi. Prakticky neprojevuje emoce. Z pozice tehdejšího předsedy sněmovny se s Putinem setkal i Lubomír Zaorálek. Jsem měl pocit, že ten druhý vás moc neposlouchá, že vlastně moc nezajímá, co mu říkáte, pouze vám nutí ten svůj postoj. Zaorálek Putinovi říkal, že je také důležité, nakolik demokratické společnosti oba státy tvoří. A na to Putin reagoval, že do toho nám nic není. Do toho, jak oni budou společnost, není České republice vůbec nic. A my si máme dávat hlavně pozor na Brusel. My sice jsme nebyli dlouho členy Evropské unie, ale že to bereme něco, na čem se spíš chceme podílet, že to je jiný život, než ten, který jsme žili za socialismu, kdy nám někdo něco dirigoval. Cyril Svoboda zažil při setkání s Putinem zde v Lichtenštejnském paláci poprvé a naposledy situaci, kdy si na něj v jeho přítomnosti stěžovala hlava státu premiérovi. Putinovi tehdy vadil Svobodův přístup k Ukrajině, kdy podporoval její směřování do svobodného světa. Na můj dojem to premiér Paroubek jako v zásadě přijal. Místo toho, aby se postavil, řekl to pro nás, to je postoj celé České republiky, tak ale možná to bylo proto, že chtěl, aby atmosféra se neskazila. Na konci návštěvy věnoval Svoboda ruskému ministru zahraničí Sergeji Lavrovovi darem šavly, jenže jeho ruský protějšek žádný dar nečekal. Říká, no ale já pro tebe nic nemám. To znamená, že se nedomluvili včas, že se dary dávají z obou dvou stran. A druhý den mi přišlo z velvyslanectví Ruské federace malá maketa z takové umělé hmoty, blikající maketa ministerstva zahraničí věcí s baterkou, tak asi z hodnotě 2 rublů, tak jsme ji vyhodili. To byl reciproční dar za šavli, která stála jako hodně peněz. Jakub Říha, CNN, Prima News.